kteří v anketě Zlatý slavík zvítězili. V kategorii hudebních skupin se na první místo s vehemencí sobě vlastní prodychtila letos skupina Katapult. Oldo, takovouhle máte popularitu. A mě to nedá, abych se tě nezeptal. A poslechněte, co si myslel vedoucí skupiny zpěváka, kytarista Oldřich Říha o tom, když se dozvěděl, že v anketě Zlatý slavík zvítězili. Vzpomínáš si na tu chvíli? Vzpomínám si velmi přesně, já jsem tomu skutečně vůbec nevěřil, protože jsem typoval, že můžeme být jak 4., tak 15. nebo 45. A skutečně zřejmě nám vaši fanouškové tak důvěřovali, že teda nebyli líní napsat ty hlasy. Já si doteďka skoro neustále myslím, že jako na to místo jaksi moc nepatříme, ale oni vlastně rozhodli jinak a je to asi tak dobře. Určitě je to dobře. Co teď? Vždycky je těžší obhajovat. Vůbec nic, budeme hrát neustále dál tu muziku, kterou máme rádi. Tak je to dobře a v podstatě není ani důležité to, co si myslíte o tom, zda patříte na první místo nebo ne, protože 3449 čtenářů změněných časopisů hlasovalo pro to, abyste byli první. No a tak jim teď zahrajte, jak jen vy to umíte. Díky moc. My máme dnešní večer pro vás takový malý překvapení, protože pro naší kapelu tenhle koncert je takový maličký historický okamžik, protože my si na jeviště pozveme naše kamarády, kteří s náma točili LP desku Katapult 2006. A takže vlastně poprvé v historii rozšíříme kapelu
o svoje přátele. V první písničce jen jednou dostat šanci, budou s náma hrát přátelé z orchestru Československé televize a potom v písni Vojín XY přijde na jeviště Tomáš Štern. Poslední dva klíče v skleněné vitrínce se smutně krčí pro turisty kýče. Vrzavé schodiště ošlapané snad miliony kroků, kráčíte nejistě, vnímáš jen křivku jejich boků. Manželský postele a vycházková uniforma v skříni, zelená košile, ty zatím dumáš o svatební síni. Hodinky na ruce, které tvůj čas tak neúprosně měří, kdy sáhneš po klice těch oprýskaných hotelových dveří. Kdy vstaneš z postele a městem v předpisovém saku, vůbec neveselé, i budeš doprovázet poslednímu vlaku, kdy ještě ucítíš naposled ve svých její teplé dlaně, zašeptáš tiše piš a její pusa bude chut na slaně. Thank you.
na práci.